bez komentáře. Dodatek taky taky. Pokaždý švězo z kriminál výzdrhu z psychiatrní. Z pastiáku. Hruzy vedlejší. Hruza Švecová, hruza Beznoská, hruza Plačková, paní policistka Vojkovická. Tak mě vyhledají znovu. A to pak nemá chybu. A malý už půjde do první tří, poslední mojí. Paní podnikatelka Tomšičková, pan podnikatel Tomšiček. Pan podnikatel Sklenář tady, pan starosta mu zařídil podnik, věříte tomu. A znovu se sere na dvoře. Obecně úřadu. Ty samý hruzy. A kdy rap mu haranti. Bez komentáře, připečení všecky.